Praha. Nejkrásnější část pražského nábřeží byla přejmenována na nábřeží Reinharda Heydricha. Slavnostní akt se konal za přítomnosti zastupujícího říšského protektora SS Oberstgruppenführera Dalíge a vdovy popadlém SS Obergruppenführeru Heydrichovi. Náměstek primátora hlavního města Prahy profesor dr. Fitzner slavnost zahájil. SS Gruppenführer státní tajemník Karl Hermann Frank ve svém projevu vyzdvihl politický odkaz Reinharda Heydricha a zdůraznil všechny povinnosti a úkoly, které z něj pro Němce i Čechy plynou. Po svém politicky významném projevu provedl SS Gruppenführer státní tajemník K.H. Frank přejmenování nábřeží.